houbičkama. Jo, a umíjeme si ruce. Jednu houbičku každý bude mít v ruce. Jednu, jedna mu úplně stačí, jo? Máte? Tak, tak pozor, umývací den. Tak si zatleskáme a pojďte mi rychle říct, nebo spíš zaspívat. Zůstaňte prosím dole a já pošlu dolů ten košíček a když mi do něj každý tu houbičku dáte, tak to bude...